Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi představit vám svoji dnešní přednášku. Tuto přednášku jsem nazval takto. Vývojové tendence světové a evropské ekonomiky a jejich vliv na budoucnost lidské společnosti a Evropy. Chtěl bych tedy říci, že se bude jednat o dvě dimenze. Podíváme se na vývoj celosvětový a potom se podíváme na vývoj, jak to probíhá v naší Evropě, a to jak v Evropské unii, tak případně v eurozóně. Přednáška bude rozdělena celkem do 4 základních dílčích částí. První část jsem nazval soudobý vývoj světové ekonomiky a ekonomiky Evropské unie, respektive eurozóny. Druhá část, jaká je historie soudobé finanční krize a kde hledat její příčiny. Třetí část, jaká jsou rizika budoucího vývoje světové ekonomiky, respektive eurozóny a Evropské unie. A nakonec, jak to souvisí s vývojem lidské společnosti, respektive s budoucností Evropské unie. Vidíte, že obsah je poměrně velice široký a já budu mít hodně práce s tím, abych se vešel do vymezeného času. Takže začínám první částí. Soudobý vývoj světové ekonomiky a ekonomiky Evropské unie. Já bych chtěl říci, že se musíme podívat nejprve na tento obrázek. Tady tento obrázek je v něčem, jak se říká, originální, protože poprvé jsem našel někde čísla, která by byla ve vývoji HDP za rok 2020. Ta čísla jsou zřejmě předběžná. Když se podívám na rok 2019, tak to jsou čísla oficiální. A tady nám zahrnují 16 nejvýznamnějších zemí z hlediska produkce HDP, co znamená, jsou to země, které produkují HDP vyšším než 1 bilion USD ročně. Potom samozřejmě dále následují další státy, které už ovšem nejsou z tohoto hlediska tak významné. A já bych chtěl upozornit na jednu významnou věc. Když se podíváme na ten vývoj a zejména na ten skok mezi rokem 2019 a 2020, tak jediný stát, kde stoupl HDP v roce 2020, je tedy Čína. Jinak jak Spojené státy americké, tak všechny ostatní další země hlásí pokles. Takže já chci upozornit, že současná, tedy dá se říci, koronavirová krize, která dá se tedy říci, ovládá, jak se říká, naše myšlenky v současné době, tak už se projevila v loňském roce, a to velice podstatným způsobem. Do té doby, jak se můžeme podívat, HDP ve všech zemích prakticky neustále rostlo. Dále se podíváme na další záležitost. Jak to HDP ovšem je v současné době vytvářeno? Jak to funguje? Tady mohu říci, že Standard & Poor's mají na to názor následující. Dluhy se po celém světě emitují nebývalým tempem, což může vyvolat nejvyšší nárůst nesplácejících společností za více než 10 let. Světový dluh dosáhl na konci roku 2020 rekordních 201 bilionů dolarů, což odpovídá 267% HDP. Já chci upozornit, že tato čísla jsou v podstatě otřesná. A podíváme se na jednotlivé země. Pokud jsem našel některá data, dal jsem je dohromady do této tabulky, tak chci upozornit. Můžeme se podívat na vývoj jednotlivých nejzadluženějších zemí. Je to seřazeno podle odhadu za rok 2020 od nejvyšší zadluženosti vůči HDP. Je to samozřejmě poměrový ukazatel, ale o něčem to svědčí. Já chci upozornit, ty žluté řádky, to jsou, dá se říci, státy eurozóny. A druhá věc je, prosím vás, pěkně tedy ta, že chci upozornit, že tady v tom pořadí jsou vynechány některé malé státečky, které nemají příliš velký význam. Takže mám to seřazeno od víceméně od 100% nahoru. Když se na to podíváme, tak ten rozdíl nastal nejprve po roce 2000, když se zachraňovala ekonomika po tom velkém propadu v roce 2008, což znamená rok 2010 už zaznamenává první část, dá se říct, významných výdajů. Potom ten nárůst od roku 2010 do roku 2019, což znamená, ten je zde také vidět u některých zemí,
To znamená, přestože ekonomika rostla, tak ten růst byl financován zvyšováním státního dluhu. A když se podíváme potom na rok 2020, tak vidíme u většiny zemí obrovský, veliký, dá se říci, skok, co znamená prudké zadlužení, a my se potom podíváme, jak tady toto zadlužení de facto, dá se říci, vzniklo. Chtěl bych upozornit, že jak to dneska probíhá. Dneska se podporuje ekonomika, dá se říci, monetárním způsobem, zejména monetárním způsobem, a tedy dá se říci externím zadlužováním. A samozřejmě tedy monetární politika souvisí s politikou fiskální, takže centrální banky, dá se říci, vytvářejí nové peníze a vlády samozřejmě zachraňují těmito penězi ekonomiku. Chtěl bych upozornit, že to extrémní zadlužování je tedy doprovázeno samozřejmě snahou centrálních bank zajistit extrémně nízké či dokonce záporné úrokové sazby. Je to způsobeno tím, že jak narůstají dluhy, tak tím pádem by se zvyšovala vlastně náklady jednotlivých, jak se říká, států, samozřejmě i podniků, i domácností. Což znamená, že tím pádem, když klesají úrokové sazby, tak ten dluh tolik nebolí a to zadlužování je stále možné v něm pokračovat. V každém případě, jak se to dělá? No, centrální banky nejprve snižují úrokové sazby. Brzy vám to ukážu. Ty centrální banky snížily úrokové sazby doslova na extrémní hodnoty. Podíváme se potom, jak to vypadá. Druhá věc, mluvíme o tištění peněz. No, tištění peněz, v podstatě, ono to není tištění v pravém slova smyslu, mám to v úvozovkách. To tištění peněz v podstatě znamená vytváření peněz. Ono se jedná většinou o peníze depozitní. Ale chci upozornit na to, když cpete peníze do oběhu, peněz by mělo být i v oběhu hodně a cena peněz neboli úrok by měl také klesat. No a potom máme ještě poslední velice významnou věc a to je quantitative easing neboli takzvané kvantitativní uvolňování. Toto je v podstatě novum, které de facto vzniklo od toho roku asi 2008, kdy se poprvé cpali peníze do oběhu ve velkém rozsahu. Myslím tím v moderní poslední době. A já chci upozornit, jak to funguje. My víme, že centrální banka má v podstatě ve většině zemí zakázáno financovat přímo vládu. To znamená, že vláda v tomto případě vydá dluhopisy. Ano, ty dluhopisy nakoupí obchodní banky a centrální banka od těch obchodních bank ty dluhopisy, jak se říká, odkoupí do své bilance. Na tu bilanci se potom podíváme. Co znamená, že tím pádem ty peníze nacpe do oběhu vládě přes obchodní banky, takže, jak se říká, vlk se nažral a koza zůstala celá. Takže přece jenom ta centrální banka té vládě tímto způsobem ty peníze, jak se říká, dodává. A nyní se tedy podíváme na to, jakým způsobem vlastně ta novodobá finanční krize vznikla a kde hledat její příčiny. Takže přecházím do té druhé části. Já bych chtěl upozornit na jednu velice významnou věc. Já zde hovořím o finanční krizi, i když my víme, že ta finanční krize je spojena s krizí hospodářskou. Ale já nemůžu říct, že mám hospodářskou krizi, když víceméně ty poklesy, jak se říká, nemusí být vždycky ve všech zemích dva kvartály po sobě. To znamená, že by poklesly dva kvartály za sebou HDP. Ono to jde ve vlnách, ono se to, jak se říká, prosazuje postupně. A tím pádem spíše hovoříme o krizi finanční než hospodářské, i když víme, že je to naprosto spojené. Já se podívám trošku do historie a já chci upozornit, jak vlastně dlouho už trvá ta doba, kdy vlastně vzniká tahle ta krize, respektive vznikly příčiny. Já jsem prostudoval řadu literatury a mohu říci, že mě zaujal velice, velice dobrý, jak bych řekl, článek nebo publikace pana profesora Zeleného, který, dá se říci, vytvořil publikaci 30 stupňů ke krizi. A tam ty první příčiny už vidí u prezidenta Roosevelta, který v té době, když se zachraňovala americká ekonomika de facto po velké hospodářské krizi v roce 1929. Já nešel tak daleko. Ale já vidím právě tady, dá se říci, vznik podmínek pro vytváření této krize. Tady za vlády, dá se říci, pana prezidenta Clintona, který vlastně byl u moci poměrně dlouho, vidíte, a jak se říká, americkou centrální banku šéfoval Alan Greenspan. Co znamená,
Dá se říci, že v tomto okamžiku nastal hodně dlouhý, dá se říci, sice s určitými výkyvy, jak se říká, hodně dlouhý růst, ale chci upozornit na to, že ten růst byl, jak se říká, poněkud zvláštní. Já chci upozornit na jednu významnou věc. V této době totiž dochází zaprvé k internetu, zavádění internetovému obchodování na burzách, to znamená, že se na burzy dostává spousta neskušených lidí a tak dále. To znamená, byl velký zájem o akcie podobně, protože toto je Nasdaq Composite, který zkrachl, respektive propadl tady potom v roce 2000. A já chci upozornit na to, že ale tady dochází k jedné velice vážné věci. A já ji považuji za velice významnou právě z tohoto hlediska. Začaly se vytvářet nové takzvané strukturované produkty, což jsou investiční instrumenty, které jsou deriváty. Američané tomu říkali advanced derivatives, neboli pokročilé deriváty. A ty první, které vznikaly v této době, to byly takzvané ABS a MBS. Asset-backed securities a mortgage-backed securities. V podstatě dá se říci, že to fungovalo tím způsobem, že se vlastně banky dokázaly zbavovat, dá se říci, různých rizikových aktiv, které, jak se říká, obrazně nasypali nahromadu a vytvářely z nich určité balíky, na které vydávali, dá se říci, dluhopisy. Takže tyto dluhopisy, ano, které potom se samozřejmě rozvíjely do dalších, dá se říci, dalších technických dimenzí, ty v podstatě znamenaly to, že se vlastně neobchodovatelné a většinou rizikové, dá se říci, finanční investiční instrumenty přeměňovaly na obchodovatelné dluhopisy neboli obchodovatelné cenné papíry. No a potom, když je nakupovali zahraniční investoři, tak vlastně to riziko ze Spojených států amerických vyváděli do celého světa. Nakonec na tom třeba skončil, jestli si pamatujete, Island. Dá se tedy říci, že tyto dluhopisy byly dluhopisy, které nebyly zajištěné, respektive neručil za ně emitent. Oni to byly deriváty, co znamená, byly odvozeny od podkladových aktiv a těmi podkladovými aktivy to byl ten balík těch investičních instrumentů, ze kterého se ty dluhopisy, dá se říci, vytvořily. Dokud to fungovalo, tak ty dluhopisy nesly poněkud větší úrok, co znamená, dá se říct, oproti normálním dluhopisům, ale v každém případě byly velice rizikové, co se potom projevilo v okamžiku, když přešla ekonomika do recese. A to se nastalo potom v roce 2000, kdy Nasdaq spadl zhruba z 5000 bodů až asi na 1400-1500 tady v roce 2001, což byl obrovský, obrovský propad. Dá se tedy říci, že ten Nasdaq, samozřejmě Nasdaq Composite, není Dow Jones Industrial Average a není to S&P 500. Nejsou to ty blue chips, tady se jednalo především o technologie a takzvané dotcomy, ale v každém případě ta rána byla veliká, oni spadli i ty další indexy a dá se konstatovat jedna významná věc. Americké cenné papíry se odhaduje, že v této době ztratili hodnotu 8 bilionů dolarů a jestliže ztratili 8 bilionů dolarů, tak to samozřejmě znamenalo, že mohla ekonomika velice lehce sklouznout do krize. Já potom ten mechanismus vysvětlím. V tom případě ten nastal, jak si říká, nastoupil Alan Greenspan a velice prudce snížil úrokové sazby, což vám za chvíli ukážu. Ty úrokové sazby srazil na nesmírně nízkou hodnotu, asi necelých 0,5%, a držel to tam po řadu let. A teď chci upozornit na významnou věc. Toto je, prosím vás, pěkný základ v tom, že úrokové sazby ztrácí svůj význam. Jestliže máte úrokové sazby nesmírně nízké, téměř nulové, tak vlastně ta úroková sazba, která, dá se říct, je takto snížena, ztrácí svoji alokační efektivnost, což znamená, peníze nic nestojí, peníze tisknou, všichni si půjčují a všichni mohou, dá se říct, investovat v podstatě kamkoliv. A toto se stalo tedy tím, že zejména začal tedy, dá se říci, hypoteční boom, který byl nesmírně velký, který byl, jak se říká, financován tím, že banky velice rády poskytovaly hypoteční úvěry. Hypoteční
trh velice silně rostl, no a banky ale tedy dá se říci, že ho poněkud přefoukli, protože dá se říci, půjčovali až na 100% ceny nemovitosti, která byla, jak si říká, budována a ještě půjčovali dál. To se potom projevilo, dá se říci, v tom roce 2008, když Bernanke, který nastoupil po Greenspanovi, zvedl úrokové sazby. On je zvedl poměrně velice prudce, což asi neměl dělat, na 5,25%. A nakonec to tedy došlo tak daleko, že v té chvíli se zhroutil hypoteční trh, nemovitosti nebyly, jak se říká, dost dobře kryty, to znamená, dá se říci, ty dluhy byly větší, banky ty hypoteční úvěry neměly dobře kryté a potom se to přeneslo na akciový trh, který takto začal padat. Dá se říci, že globalizace světového finančního systému už byla velice daleko. Takže vidíte, jak padal S&P 500 ve Spojených státech, tak prakticky podobně padal FTSE 100 ve Velké Británii, Nikkei 225 v Japonsku a samozřejmě i Hang Seng, tedy v Hongkongu. Další státy padaly podobně. Já jenom pro takovou informaci vám ukážu. Tady jeden večer, kdy jsem seděl u svého počítače, kde tehdy, dá se říci, kdy spadl Dow Jones Industrial Average za jeden jediný večer, tedy večer v České republice, o 778 bodů. A pořád, tady si zapamatujte to číslo, i po tom propadu byl zhruba na 10 000 bodech. Podívejte se, toto je záznam z mé obrazovky. Když padá energetika o 10% za den, finance o 12%, když padají, vidíte, mezinárodní, tedy zahraniční cenné papíry o 10%, když padá významné indexy, takže dá se říci, že toto je něco, co v té době jaksi nebylo ještě v podstatě normální. Tím chci upozornit, že se vlastně ekonomika, dá se říci, otřásala, protože tento propad už znamenal ne 8 bilionů dolarů, ale znamenal asi třikrát tolik. A dá se tedy říci, že začala velice vážně hrozit krize. Na to nastoupily tedy, dá se říci, centrální banky a centrální banky začaly zase provádět obrovskou expanzi, cpaly peníze do oběhu, snižovaly úrokové sazby a tím pádem se dá říci, že tu ekonomiku v podstatě, dá se říci, za těžkých ztrát zachránili. Ale dělali to prakticky všechny centrální banky de facto koordinovaně po celém světě. Ekonomika se tedy, dá se říci, svým způsobem stabilizovala, ale nebylo to na principu, dalo by se říci, toho, jak má ekonomika fungovat. To znamená, ekonomika byla víceméně prokrmována penězi, které byly vytvářeny na základě dluhu. To znamená, my víme, že investovat se má, investice mají být financovány z toho, z úspor a nikoli z dluhu. A teď jde ještě o jednu věc, zase se tedy samozřejmě snížily maximálně všechny možné úrokové sazby, co znamená, že zase alokační efektivnost ta v podstatě vymizela a dá se říci, že tím pádem mohly jednotlivé ekonomické subjekty, dá se říci, investovat do čehokoliv vlastně chtěli a nijak to nebolelo. A teď chci upozornit na poslední věc. Tohleto už je něco novodobého, to znamená, toto je rok 2020. Teď si všimněte, že vlastně ten vývoj na akciových trzích způsobil, toto je Dow Jones Industrial Average, který tehdy po tom propadu z 10 000 bodů vyrostl zhruba asi na skoro 30 000 bodů, tedy dá se říci obrovským způsobem. A najednou, tedy v březnu, přišel obrovský propad, který znamenal, že spadl o de facto 10 000 bodů. Což bylo něco strašného. A dá se říct, že toto už je víceméně ukázka toho, co se dělo loni. O tomto propadu se teď nic moc nemluví. Všichni na to jakoby zapomněli. Ale ten propad byl nesmírně důležitý, protože dá se tedy říci, že ohrozil celou vlastně světovou ekonomiku jako takovou. Ty centrální banky potom nastoupily k obrovské, dá se říci, expanzi, kterou opět oživili. Za chvilku se k tomu dostanu. Ale ještě vám ukážu několik odstrašujících čísel. To bylo to největší propad, tady tento, byl 9.3.2020.
Podívejte se, jak vypadaly ty Spojené státy americké, když vám padá, já nevím, Citigroup o 12% za jeden jediný den, General Electric o 10%, JP Morgan o 12% a tak dále. Vidíte tady to na burzovních indexech, ano? Dále chci upozornit, že když se podíváme na Německo, tak vidíme, že BMW ztratilo 10% za jeden den, Commerzbank 14%, ano, Deutsche Bank 12%, ThyssenKrupp skoro 14% a tak dále. Vidíte, že DAX německý tady padal o 8% za jeden jediný den. A když se podíváme dál, no tak tím pádem u nás v České republice to vypadalo de facto, dá se říct, podobně, i když tedy ty propady byly asi kolem 5-6%. Ale když ztratíte 5-6% z investované částky, tak to nesmírně, skutečně nesmírně bolí. Potom chci ještě upozornit na další důležitou věc. Tady je otázka, nebo ukázka ještě Finvizu. Když vidíte, co převládá ta červená barva ve všech sektorech, v technologiích, ano, ve službách a tak dále. Co to znamená, když to takhle propadne? Ztratí se biliony dolarů. Jinými slovy, tržní kapitalizace všech emisí cenných papírů, tedy především akcí, začíná prudce padat. Co znamená, že investoři, kteří mají na svých účtech, dá se říct, určité částky, tak ti právě od ty částky přicházejí a velice silně, dá se říct, chudnou. A když se podíváte na ekonomický systém jako takový, tak vidíte, produkční jednotky dodávají zboží a služby, ano, přes trhy zboží a služeb, a to dodávají spotřebním jednotkám, především domácnostem. No a zase ty domácnosti dodávají práci, půdu a kapitál, a to zase dodávají těm produkčním jednotkám, tedy především firmám. A proti tomu se samozřejmě točí peněžní koloběh, ne finanční, peněžní. A teď si představte, že vy o ty peníze přijdete. To znamená, když o ty peníze přijdete, tak začnou všichni ekonomické subjekty, tedy hlavně ty domácnosti, začnou šetřit. To znamená, veškeré zboží a služby, dlouhodobé spotřeby, to se všecko odkládá a kupuje se pouze to nejnutnější. Což znamená, že tím pádem ty podniky nemohou prodávat zboží a služby. Co znamená, jejich dostávají se do problémů, jejich nemají příjmy, co znamená, ten toky příjmu za zboží a služby klesnou. No a tím pádem se dostávají do potíží a padají jejich akcie. A nehledě k tomu, vlastně, co se týká akcí, tak všechny ekonomické subjekty, zejména ty, jak říká Kostolány, slabé ruce, ano, ty drobní investoři, všichni ty akcie v zoufalství prodávají. Takže ještě navíc padají jejich akcie. A teď tyto firmy také jsou velice silně zadlužený, což znamená, že nejsou schopni splácet úvěry bankám, a tím padá bankovní sektor a protahuje se to vlastně do všech, dá se říci, oborů dané ekonomiky. Nyní se podíváme dál. Když se podíváme, co udělal tedy Fed, takže tady máme rok 2008. Toto je vývoj hlavní úrokové sazby Fedu, ano. To je ta sazba na federální fondy. Co znamená, všimněte si, že jako normálně za Bernankeho to bylo 5,25, jak jsem ukazoval, v tom roce 2008, potom to museli srazit zase na 0,25%. A drželi to tam, dá se říct, tolik roku až do roku 2016. A v roce 2016 se snažili tu ekonomiku v podstatě standardizovat, co znamená, už to vytáhli na 2,5%, potom prezident Trump potřeboval, aby ekonomika se točila, tak vyvíjel na Fed tlak, ten trošku povolil, ale tady je ten obrovský propad, který přišel v tom březnu roku 2020. A znamená to tedy, že Amerika všechno to, že to vypadalo, že ta ekonomika se spravuje, že úrokové sazby se dostávají na relativně normální úroveň, tak je to všechno ta snaha pryč. Pokud se podíváme na vývoj bilance Fedu, co znamená, nezapomeňte, že ty víceméně dluhopisy, které vykupuje tedy centrální banka od těch obchodních bank, jdou do její bilance, tak si všimněte, že v roce 2008 tady byl nárůst, to je pravda, ale potom už se zdálo, že to začíná pomalu, dá se říct, se stabilizovat. Ale teď přišel zase ten březen a tady ze čtyřech bilionů dolarů to najednou skočilo téměř teda na 7 bilionů dolarů. A mezi námi dneska je tam další program při nástupu nového prezidenta
a Amerika dá dalších 1,9 bilionu dolarů do ekonomiky, ano, což jako 1,8 bilionu zní tak nějak mírumilovně. Když si představíte, že to je 1800 miliard dolarů, tak už to zní šíleným způsobem. Toto je vývoj hlavní úrokové sazby ECB, takže si všimněte, že ECB tady vůbec nic už nebyla schopna dělat ani předtím, takže sazbu nechala pochopitelně na nule. Druhá věc je ta, že dokonce sazba, za kterou víceméně z peněz, které si ukládají u Evropské centrální banky, obchodní banky, tak ta dokonce je záporná. No a co se týká vývoj bilance, je úplně prakticky stejný, co znamená zase to vyšlo asi zhruba z necelých pěti na asi 7 bilionů eur. A dá se prosím pěkně říci, že teď je zase další program, který tam dělá 1,85 bilionů eur a má se další peníze cpát do ekonomiky. Takže můžeme čekat další nárůst. Takže vidíte, že ty centrální banky dneska nemají v podstatě žádné, dá se říci, regulační nástroje. Úrokové sazby jsou prakticky na nule, už se nedají snižovat a v podstatě probíhá pouze ten quantitative easing. Ten quantitative easing probíhá proto, aby se ekonomika nezroutila. Dneska se hovoří o tom, jak je na tom dobře Řecko, jak už Řecko se stabilizovalo. Kdyby ECB neodkupovala tady do této své bilance řecké, dá se říci, dluhopisy, ale i italské, i španělské, i portugalské, tak by to bylo velice špatné. Ron Paul je americký kongresmen a řekl jednu zajímavou větu, kterou už já tedy přednáším hodně dlouho. Jestliže dluh je tím problémem, a já souhlasím, že je, tak nerozumím, proč má být zvýšení dluhu o biliony dolarů či eur řešením. Je to spíše filozofická otázka, ale má veliký význam. A nyní se podívejme ještě na další věc. Co to vlastně momentálně přineslo, to nadspání těch dalších obrovských peněz do systému? Když se na to podíváme, tak mám tady, dá se říct, nejvýznamnější státy světa. To znamená, vidíte, že tady v roce 2020 v tom prvním a druhém kvartále je obrovský mezičtvrtletní propad. Pouze Čína, ta se z toho jemně otřepala. Eurozóna vypadá taky špatně. Teď samozřejmě jsou tady ty, dá se říct, vzestupy, protože to je ten třetí kvartál. Ale už čtvrtý kvartál taky dobře nevypadá. A my, když se podíváme momentálně na další vývoj, který víceméně se týká roku 2021, tak také není zrovna příznivý, protože Evropa má obrovské problémy momentálně s epidemií. Japonsko vypadá taky v celku nepříliš dobře. Indie se zdá, že se trošku spravila, Velká Británie také, ale když se podíváme na další, a toto je meziroční vývoj, co znamená, to je první kvartál oproti prvnímu kvartálu před rokem, tak vidíte, že ta ekonomika je celá pokleslá a zatím nějaká velká naděje na zlepšení není. A dokazuje to navíc ještě tady tohleto. To je meziroční vývoj průmyslové produkce. Vývoj, tady je to po měsících, je to vlastně od ledna 2020 do ledna 2021. A všimněte si, že vlastně vždycky, když teda třeba i Spojené státy americké vezmou rok leden 2021 a dá proměřit to s lednem 2020, tak pořád tady vždycky ty propady jsou. S výjimkou Číny a s výjimkou Jižní Koreje to nevypadá vůbec dobře. Mám už dokonce čísla některá z února a dá se říct, že ten propad se tady ještě navíc prohlubuje. A když víme Evropu, která víceméně teď bojuje s koronavirovou krizi, tak ten začátek roku 2021 určitě dobrý nebude. Takže přesto, že se nadspaly peníze do oběhu, ano, tak to celosvětově nevypadá dobře. A když se podíváme na Evropu, tak je důležitá věc tato. Je potřeba sledovat nejvýznamnější postavení, nejvýznamnější státy Evropy, což je Německo, Francie, Itálie a Španělsko, které mají dohromady 257 milionů obyvatel, což tvoří 80% veškerého obyvatelstva eurozóny a vytvářejí 75% jejího HDP. Mluvím teď o eurozóně. A já chci upozornit, když se na to podíváme, tak vidíme, že mezičtvrtletně na tom už není ani příliš dobře Německo,
Ano, Francie na tom špatně, Itálie na tom špatně, ten první kvartál taky dobrý nebude a my zatím tady po těch dvou propadech, jak si se držíme, Slováci také. Víceméně je zajímavé, že státy eurozóny vypadají hůř než státy celkové Evropské unie. Je to tím, že eurozóna nemá, dá se říci, centrální banky a ty státy v podstatě se musí spolehovat na ECB a ono se to v tom globálu řídí velice obtížně. Pokud se podíváme na soudobý meziroční vývoj, tak si všimněte, že eurozóna je na tom velice mizerně, když vezmete kvartál oproti kvartálu před rokem a vidíte, že se to týká i Německa, i Francie, i Itálie, i Španělska a samozřejmě i České republiky a Slovenska. Takže dobré zprávy tady tohleto určitě nejsou. Nyní tedy se blížím k další části a to je ta část číslo 3. Jaká jsou rizika budoucího vývoje světové ekonomiky, respektive eurozóny a Evropské unie? Já bych chtěl tady ukázat některé moc zajímavé věci. Za prvé, velice si vážím Stina Jakobsena, který je velký známý bankéř a říká, že se chystá pořádná bouře, která zvedne vlnu inflace. Já se k tomu ještě dostanu. Chci říct si tolik, že ty centrální banky mají strach z inflace, říkal. Voliči se obávají o životní prostředí, spojené s celkovou nestabilitou a podnikatelé se bojí problému s globální nabídkou vyvolaných obchodní válkou, kterou někteří nazývají bojem o technologickou nadvládu. Politická reakce centrální bank znamená předvídatelné panické snižování úrokových sazeb a směřování politiky k dalšímu extrémnímu uvolňování. To řekl v polovině roku 2019. Politici se začínají věnovat myšlence moderní monetární teorie jakožto intelektuálního základu pro fiskální expanzi, kterou hodlají zahájit, pokud bude globální růst dále klesat. Ta moderní monetární teorie, to je šílenství. Táto teorie v podstatě říká, když to vezmeme velice jednoduše, že centrální banky mají sloužit vládám. Že centrální banky nemají dělat nic jiného, než tisknout peníze a vlády mají ty peníze utrácet. A jediným omezením je plná nezaměstnanost. Kdyby k tomuto došlo, tak je to zřejmě asi konec. Asi si umíte představit, co by ta inflace udělala. Proti tomu jsem proto postavil názor Eugena Bernbauerka, který říká, že žádná politická moc nedokáže trvale zbavit platnosti ekonomické zákony. Tím si můžete být celkem jistí, neboť finanční dějiny lidstva nám nabízejí stovky důkazů. Přecházím k Jakobsenovi po druhé. Globalizace pomohla snížit ceny, protože Čína a rozvíjející se trhy začaly vyrábět zboží se svou levnější pracovní sílou. To způsobilo, že veškerá produkce je levnější, což vyhovuje zákazníkům, kteří v důsledku toho snížili úspory. To opět zvýšilo schodky a zároveň snížilo růst. A tak se kruhem dostáváme zpět k ještě nižším sazbám a k inflaci. Globalizace dnes dosáhla svého maxima, dokonce i bez obchodních nezhod. Čína vyrábí vše, takže proces vyrobme vše levněji už nemá kam postupovat. Přidejme k tomu možnou obchodní válku a masivní zaměření na ekologický dopad všech aspektů spotřeby a výsledkem je základ dokonalé bouřky, která obrátí proud směrem k inflačním vlivům. Antiglobalizace, vysoké jednotkové výrobní náklady spojené s ochranou životního prostředí, fiskální tlak na infrastrukturu a snaha zachránit porouchané globální nabídkové řetězce, to vše představuje masivní opakování nabídkového šoku ze 70. let minulého století. Tentokrát můžeme tento šok očekávat po globální finanční fiskální expanzi. Brzy ztratíme jakoukoliv víru v to, že by monetární politika něco změnila. Časem nastane extravagantní utrácení, které vytlačí inflaci nad úroveň, kterou by kdokoliv očekával, a to jen několik čtvrtletí poté, co byla inflace zase jednou prohlášena za mrtvou. Já chci upozornit, že s tímto názorem Stina Jakobsena velice souhlasím, a na Vyšehradském fóru 2016 jsem to dokazoval na Fischerově rovnici směny. Množství peněz oběhu krát rychlost obratu peněz, my víme, že by měla odpovídat cenové hladině a fyzickému objemu transakcí. To je tedy reálná ekonomika. To znamená, když cpeme peníze do oběhu a pokud ty peníze se nedostávají do reálné ekonomiky a jsou drženy ve finančních investičních instrumentech, tak to nepůsobí protiinflační tímto způsobem, ano. Ale jakmile se dostanou do reálné ekonomiky, tak se potom samozřejmě projeví, že bude nedostatek zboží a služeb a ceny vyletí vzhůru.
To znamená ty balíčky, sypání peněz vrtulníků, že, jak, a tak dále, jak se říká, balíčky ve Spojených státech amerických, ale i v jiných zemích. To znamená, že v podstatě jakmile ty peníze přijdou do reálné ekonomiky, jakmile budou utraceny, tak tím pádem musí ta inflace zákonitě přijít. A to je jasné. Potom nastane co? Potom praskne bublina na akciových trzích, vznikne další hypoteční krize, dále nastane kolaps na trzích dluhových instrumentů, už začínají se projevovat některé tendence ve zvyšování úrokových sazeb, respektivně tedy zvyšování výnosnosti dlouhodobých dluhopisů, o tom se hodně hovoří. A potom musí přijít také kolaps na trzích finančních derivátů, a ten bude strašný. Víc moje Vyšehradské fórum 2016, případně Vyšehradské fórum 2017. Je to na mých přednáškách na YouTube. Potom samozřejmě to odnesou bankroty bank a dalších finančních institucí. Nemyslete si, že evropské banky a podobně jsou příliš zdravé. To není vůbec pravda. Jsou drženy pouze tím, že dělá centrální banka evropská, tedy evropská centrální evropská banka, že dělá ten quantitative easing. Potom samozřejmě přijdou bankroty obcí, měst i státu a nastane globální hospodářská krize, která může mít i, dá se říct, podobu slumflace, co znamená, že může dojít k tomu, že v podstatě bude klesat, dá se říct, HDP, ale inflace poroste. Mark Faber řekl, jak to skončí. On řekl, že největším dnešním nebezpečím jsou centrální banky, které vedou svět ke krachu. Jediná otázka je, kdy a jak se dostane. Jednoho dne se probudíme a zjistíme, že bublina splaskla a ceny akcí a dalších aktiv, které nové peníze vytlačily vzhůru, se řítí do propasti, přičemž papírové peníze ztratí svoji hodnotu. Jedno jisté, kolaps současného systému je nevyhnutelný. Já uvádím tady tyhle ty citáty z velkých myslitelů z jednoho důvodu. Aby já vždycky jsem považován za velice ekonoma, který je velice pesimistický. Jenomže to, co já sám vymyslím, tak jako nemám samozřejmě zase takové jméno, abych mohl prosazovat celosvětově. Ale když se opřu o velké myslitele, o Marka Fabra, a třeba i Alana Greenspana a řadu dalších vynikajících prognostiků, tak tím pádem ty moje, dá se říct, výzkumy, které já si dělám, si tímto pádem potvrzují. A těžko mě někdo může říct, že jsem si to vymyslel a že to není pravda. Bohužel to pravda je. Jdeme dál. Jde už teď na tu poslední část, která je tedy velice pesimistická. A jak to souvisí s vývojem lidské společnosti, respektive s budoucností Evropské unie. Já bych chtěl upozornit na jednu velice důležitou věc. Tyto myšlenky, které teď budu prezentovat, jsem už jednou prezentoval. Prezentoval jsem je na Vyšehradském fóru 2016 a na celé řadě dalších svých přednášek. Jenomže když ekonomika roste, tak ty obavy jsou zatlačovány do pozadí a ta ekonomika přece jenom od toho roku 2008 skutečně rostla. Byť tedy za podmínek, které nebyly přímo správné. Ano, bylo to na dluh, ale rostla. Co znamená, ta pnutí nebyla taková. Ale jakmile se očekává příchod velké krize, tak to souvisí samozřejmě s tím, že začínají se, dá se říci, dít určité věci, které mohou být pro lidskou civilizaci nesmírně nebezpečné. Takže Chris Martensen řekl, co dokázali centrální banky tím, že zaplavili trhy levnými penězi. Vytvořili největší příjmové rozdíly v dějinách, přefoukli finanční aktiva, vytvořili podmínky pro agresivní finanční inženýrství, ze kterého mají prospěch pouze ti, kteří jsou tím 1% nejbohatších. Důležitá věc je také ta, četl jsem tady tento materiál od Petra Staňka a pan profesor říká jednu věc, že 1% populace si přisvojuje 30% vytvářeného bohatství. 3% populace už 70%, a kdybychom to vzali na 5% populace, tak 90% vytvářeného bohatství. Co znamená, i po této krizi bohatí bohatnou a chudí chudnou. Další rizikové faktory soudobého vývoje. Když se na to podíváme, narůstající rizikovost v důsledku stále větší zadluženosti státu, podniku a domácností. Jakmile se zvednou úrokové sazby, tak tento domeček z karet se zhroutí,
A já chci upozorit, momentálně třeba sledují nárůst výnosnosti amerických desetiletých státních dluhopisů a tak dále. I když ty centrální banky dělají stále silnější quantitative easing, tak už ty sazby srazit nemohou. A udržet ty sazby dá se říci u nuly, když potom budou muset vydávat vlády dluhopisy, které budou muset úročit výše a výše, tak dlouho to udržitelné nelze. Potom růst ekonomické i politické síly bohatých jedinců a nadnárodních korporací. To znamená, když má někdo peníze, tak mu roste i politická a ekonomická síla. To znamená, dokáže lecos ovlivňovat. Ano, a hlavně tady ti nejbohatší jsou vlastně akcionáři a ti, kteří vedou ty velké nadnárodní multinacionální korporace, které v podstatě dosahují obrovských zisků a mají obrovský význam. Ekonomický, ale i politický. A potom ještě dále, růst korupce, existence daňových rájů, neustále vytváření nových účelově vymýšlených finančních nástrojů a mezinárodně neprovázaná regulace jednotlivých národních finančních systémů a špatné fungování, respektive nefunkčnost většiny mezinárodních organizací. Toto jsou, jak se říká, myšlenky, které mám tady s tím, které jsou moje a za nimi si stojím. Platí samozřejmě, že nevyřeší-li se korupce, nemůže se vyřešit stávající finanční krize. To platí. Jenomže to řekl Petr Staněk. Ale druhá věc je ta, troufli byste si, byť byste byli, já nevím, prezidenti nejmocnějších států světa, vyřešit tady, jak se říká, korupci v lidské společnosti. Já si myslím, že to je v podstatě nemožné. Když se podíváme na ty daňové ráje, podle nevládní organizace Oxfam International v roce 2016, ano, jsou z 15 nejškodlivějších daňových rájů světa 4 v Evropské unii. Nizozemsko, Irsko, Lucembursko a Kypr. Mezi námi zmizely tyto daňové ráje? Určitě nezmizely. Asi to někomu vyhovuje. A dále chci upozornit, že když se podíváme na Evropskou unii, což nás zajímá, tak já tvrdím, že je likvidační násilné direktivní pseudořízení. Tím chci říci, když se podíváte, zlikvidovali jsme v podstatě energetiku, ano, jaderné elektrárny, děláme, likvidujeme automobilový průmysl, přitom za to zatím není náhrada, není to nachystané a tak dále. To nejsou přece normální projekty, to bojuje někdo jenom proto, že chce vyhrát volby. A potom provádění účelového přerozdělování peněz mezi jednotlivými státy. To je něco strašného, jakým způsobem se přerozdělují v Evropské unii peníze. S tím také souvisí samozřejmě ta korupce a podobně. To v budoucnu v případu vzniku silné ekonomické krize způsobí takovou nevoli evropských národů, že se stávající systém Evropské unie stane neudržitelným. Tady bych vás odkázal na svoji přednášku na Vyšehradském fóru 2017, kde se podívejte na evropský stabilizační mechanismus, když se podívejte na Evropskou bankovní unii, když vlastně ti dobří to mají nakonec, když to bouchne, všechno zaplatit. To znamená, můj osobní názor je ten, že dneska by to museli zaplatit Němci, ale ti Němci už začínají mít také problémy. Takže si nemyslím, že by tomu tak bylo. A potom jsou tady ty eurodotace. Systém eurodotací je prakticky nezničitelný, poněvadž na něm závisí takové množství úředníků, že jeho odbouráním by se patrně zhroutila celá stavba Evropské unie. To není z mé hlavy, to jsem četl. Pan prezident Václav Klaus kdysi řekl, že se blížíme k zániku demokracie a národního státu. A já se domnívám, že tento jeho citát začíná být opět velice aktuální. A potom ještě, když se podívám na ten vývoj, tak nemohu, prosím pěkně, se nepodívat na to, co řekl Benjamin Kuras, a toto už je citát, který už je hodně starý. Musíme si odvyknout stotožňovat Evropskou unii s Evropou. Evropa zde byla, v minulosti, je v současnosti a bude určitě existovat i v budoucnosti. Otázka ovšem je, která mi dělá starosti, kdo tady bude žít, jak ta Evropa bude vypadat, jaké tady bude obyvatelstvo, jaká bude životní úroveň a tak dále. Tu Evropu si samozřejmě vytváříme sami. Když přecházím už k samotnému závěru, tak musím říci, že citát Herba Steina je velice hrozný. Věci, které nemohou pokračovat, pokračují tak dlouho, až už není pokračování možné. To znamená, toto je víceméně takový teoretický rámec, do kterého já dávám potom ještě jednu obrovskou svoji obavu. Tvrdím, že možné následky hospodářské krize, která přijde, buď bude anarchie, tedy konec právního státu,
ano, nedej pánbu, aby přišla další světová válka, to už by nás ta hlava bolet nemusela. I toto jsem přednášel kdysi na Vyšehradském fóru. Já chci upozornit, tu druhou část neřešme, to by bylo hrozné. Ale tu první část, když se na to podíváme, tak ten konec právního státu, to znamená, jak by to vypadalo? To znamená, jak jsem předeslal, čekám inflaci. Když bude inflace, přijdou měnové reformy. Účelové ovlivňování voleb a účelově zaměřená politika těch, kteří ty volby vyhrajou. Potom je pro nás, kantory, velice důležitá věc, když tvrdím, že probíhá někdy i záměrné snižování úrovně vzdělanosti obyčejných lidí. To znamená, je to k zamyšlení. Když se podíváme, jak vypadá naše školství, jakým směrem se vyvíjí, nemyslím si zrovna, že všichni jdeme tou správnou cestou k lepší vzdělanosti a tak dále. My to víme, co učíme. Občanské, náboženské a migrační války, terorismus, masové demonstrace, destrukce státní správy. Potom nastane volání po nastolení pořádku, no pak by přišla nová totalita. A když bychom to náhodou přežili, tak potom začne nový vývoj lidské společnosti, nový cyklus, a to by bylo zase volání po demokracii. Takže já chci upozornit na toto. A když se vrátím ještě zpátky tady k tomu, k té další světové válce, já chci upozornit, ony ty války probíhají neustále. Momentálně to sice není světová válka, jak se říká, konvenční ani jaderná, ale je to světová válka měnová. Ty jednotlivé státy mezi sebou bojují. Co znamená, je to otázka různých embark, je to otázka zneužívání vlastní měny třeba k nějakým nátlakům, je to otázka blokace majetku lidí jednotlivých zemí a tak dále a tak dále. A dneska do toho spadá i otázka koronaviru a tak dále. Nebudu to rozebírat, nejsem na to odborník. Výsledkem tady toho, co jsem dnes odpřednášel, je, tento citát už říkám velice dlouho, že hlavním viníkem současné krize je chování samotného člověka, jde o krizi zapřičiněnou úpadkem morálky lidské společnosti. K tomuto bych chtěl říct asi tolik. Já jsem ekonom, co znamená, řeším problémy ekonomické. A ekonomie je věda o tady těchto věcech. O řízení a podobně, dá se říct o zákonitostech vývoje ekonomik. Ale chci upozornit na to. Ekonomie se vytvořila z filozofie. A z filozofie vznikly i další vědy. Politologie, sociologie a tak dále. Já chci upozornit, toto není problém pouze ekonomický, toto je problém všech těchto společenských věd, je to vlastně problém všech, dá se říct, společenských věd, které vlastně provázejí život člověka. To znamená, osobně se domnívám, že momentálně jsme na velkém rozcestí a bude strašně moc záviset na tom, jakým způsobem se bude lidská společnost dál vyvíjet. Já chci upozornit na to, že bych si samozřejmě nepřál, aby to dopadlo špatně. Ale druhá věc je ta, pokud člověk o problémech nehovoří, tak si těch problémů také nikdo ani kolikrát nevšimne. A já chci upozornit na to, že je potřeba si jich všímat a je potřeba k ním přistupovat. Tady jsou ještě, dá se říct, některé doporučené odkazy. To jsou odkazy víceméně na moje některé přednášky, které si můžete eventuálně, dá se říct, pustit. Vážené dámy, vážení pánové, končím tuto svoji přednášku a nemám vůbec radost z toho, co jsem přednášel. Já ovšem chci jenom říci jednu důležitou věc. Když o tom nebudeme mluvit, tak proti tomu nebudeme také nic dělat. A my jsme víceméně kantoři, my v podstatě učíme mladou generaci a myslím si, že na tom, aby jsme je učili pravdu a správné věci, že na tom velice závisí. Já vám přeji hodně úspěchu, já vám přeji, aby se vám práce dařila, aby konference skončila úspěšně a děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky, naschledanou a doufám, že jsem vás příliš nenaštval.